Město Litomyšl se pro každý rok snaží najít nějaké jednotící marketingové téma, se kterým se pak jako turistická destinace nabízí. V roce 2014 bylo pojmenování tématu Hvězdná Litomyšl ovlivněno skutečností, že si připomínáme 100 let od narození významného světového astronoma a litomyšlského rodáka Zdeňka Kopala. Výročí, která se zde budou letos slavit, je ale ještě mnohem víc. Zdeněk Kopal je pravděpodobně to nejvýznamnější výročí 100 let od narození tohoto významného rodáka. Před 10 lety jsme odhalovali dvojhvězdu Federico Diaze a Mariana Karla. Je velmi zajímavá, je například vyrobená z vláken, ze kterých se staví vesmírné kosmické lodě. To možná Litomyšlané vědí, ale návštěvníci našeho města již méně. A proto připravujeme nějakou informační kampaň, abychom přímo na místě rodného bytu Zdeňka Kopala, kde dnes ta dvojhvězda stojí, dali na vědomí návštěvníkům našeho města tyto informace. Ale plánujeme i takové akce, které Litomyšlané mají moc rádi, a to je pozorování noční oblohy, pozorování denní oblohy. Budeme představovat a křtít knihu Můj život, což je vlastně autobiografická záležitost Zdeňka Kopala. Na podzim roku 2014 se tady bude konat velká mezinárodní konference, která opět bude připomínat jméno a hlavně práci našeho rodáka Zdeňka Kopala. Takže myslím, že o hvězdách a dvojhvězdách a těsných dvojhvězdách, jak se správně tento astronomický jev jmenuje, ještě v letošním roce hodně uslyšíme Litomyšli. Hvězdný rok, jak všichni věří, čeká i samotné město díky dokončení náročného projektu revitalizace zámeckého návrší. Jedna z dominant Litomyšle, piaristický chrám Nalezení svatého kříže, si k výročí 300 let od položení základního kamene nemohl přát lepší dárek, než je jeho navrácení do života. Navíc nás čeká celá řada dalších výročí, například 190. výročí od narození Bedřicha Smetany, 130. výročí od narození Josefa Váchala. Dále si budeme připomínat 90. výročí od odhalení památníku Bedřichu Smetanovi na Smetanově náměstí. Smetanova Litomyšl jako operní festival bude mít také 2 významné výročí a těch hvězdných okamžiků čeká Litomyšl v roce 2014 celá řada. Rok 2014 přinese i celou řadu akcí úspěšných a prověřených v kouzelném prostředí Litomyšle v minulých letech. Proběhne 3. zahájení sezóny Vlázních ducha, gastronomické slavnosti Magdaleny Dobromily Retigové, seriál Toulovcových prázdninových pátků, architektonická Archimyšl a mnoho dalších akcí v tomto kulatinami překypujícím roce. Navíc při pohledu do kalendáře si připomínáme i taková menší výročí, a to je například 15. výročí od zápisu zámeckého areálu na seznam UNESCO. Opět krásný dárek k tomuto výročí a také 10 let od prvního ročníku Smetanovy výtvarné Litomyšle. Takže těch kulatin, desítek, 15, 20 let od setkání 7 středoevropských prezidentů si v Litomyšli budeme připomínat, je celá řada. A proto se Litomyšlané a nejen Litomyšlané, ale i návštěvníci našeho města mohou ocitnout jak pod hvězdami, tak mezi hvězdami při různých kulturních akcích, koncertech, divadlech a podobně. Moc se na ten rok 2014 všichni těšíme.